Jmenuji se Michal Novotný, šachy hraju od malička a trénuju vlastně děti skoro taky od malička, takže věnuju se opravdu přes 10 let, možná víc. Už to nedokážu ani spočítat. A byl jsem požádán, abych jako tady odpřednášel pro rodiče, po případě trenéry, tady vidím i trenéry. A mně přišlo, že tady bude daleko jako více rodičů, kteří ještě s tím takovým tím koloběhem toho šachového dění ještě v tom koloběhu moc nejsou. A chtěl bych je jako seznámit s některými věcmi, které podle mého hlediska jsou důležité. A třeba s některými věcmi bych vás seznámil, jak se na ně dívám já. Jako je například ELO a tak dále. Ale prvně já to teda už dám pryč. Můžete se podívat na YouTube, jmenuje se to Jerryho hra. Vidíte sami v popisku, takže já to tady to zavřu. A tak. Takže teď to bude asi pro mě. No, takže dneska je 16.11. Tak ještě ne, že není 17. Ale jinak. Ta přednáška teda jsem ji nazval Mladý šachista, jeho vývoj, problémy a strachy a role rodiče a role trenéra. Protože myslím si, že když má být jako ten dotyčný hráč jako dobrý, tak musí zafungovat ten trojúhelník. A to jasně, že hráč, jasně, že rodič a trenér. A já si myslím, že to je tak nějak na stejno. Jakože stejně důležitý. Někdy si dokonce myslím, že role rodiče je někdy v těch menších daleko jako je důležitější než toho hráče samotného. Ale to se můžeme pobavit. No nicméně, já mám chci říct, že jakou mám já první a poslední myšlenku, když trénuju děti. Já jsem to tady napsal a to je motivovat dítě k otevření knihy. Ono to je strašně jednoduchá věta, ale opravdu to není tak jednoduché. Co to znamená? Já vždycky, když chci ukázat dítěti nějakou pěknou věc u šachu nebo u něčeho, tak vždycky vzadu někde je taková jakoby myšlenka, že to dítě si má uvědomit, aha, tady bych měl asi něco, jako že když se chci zlepšit, tak bych se měl jako otevřít knížku a podívat se do ní. Jinak samozřejmě od těch maličkých, to znamená 8 let, třeba jak tady jsou 8letí, jsou tady ještě méně letí, myslím, že je to do 10 let, takže to jsou 9letí děti. Myslím, že sami jako od sebe tu knížku neotevřou. Takže se tady začíná nějakýma domácíma úkoloma, které dostávám od trenérů a od třeba od rodičů, jestli třeba i hrají šachy. Nicméně, otevřená kniha. Já se vás zeptám, jestli když jste přečetli svou vlastní první knížku a proč? Jako, že co vás to jako napadlo? Máte někdo, jako, že kdy asi? Ano? A no, to ještě nemohla být povinná školní četba. Ale má nejoblíbenější kniha, ale ty jsem přečetla asi tisíckrát. Aha. A kdo tě k tomu jako přivedl? Rodiče. Rodiče, no tak tady vidíme, že role rodiče je důležitá. Výborně. No, já přemýšlím třeba u sebe, to bylo Leporello, to jsme byli malí, to asi všechno, ale pořádná knížka to možná byla ve škole až jako ta povinná četba. Ale teďka, když to budu teď parafrázovat na první šachovou knížku, jo. Vlastně my vlastně dospělí si myslíme, že ty děti jako nic málo čtou, jo. Málo něco, jo. A teďka kdo za to jako může? To je zajímavá věc. Kdo za to může, že ty děti málo čtou? Dobře, to nechám bez odpovědi. Ale jak to udělat, aby dítě přečetlo knížku? Já jsem jako nejjednodušší je, hele, Franto, Pepiku, tady máš knížku, přečti si.
A potom se člověk jako diví, jakože proč jako nepřečet. A je to tím, že to dítě jako tu první knížku, jakože to se bojí otevřít, protože on neví, co od toho má očekávat. Je to poprvé, že jo, ježišmarja, co to tam je. A já teda, tam je úplně jasný, že tam zase musí pomoct rodič. A nebo trenér. Já řeknu, jak jsem to udělal já. A jenom co tady dneska budu říkat, je to opravdu tak, že bych nerad poučoval vás trenéry, ani jako rodiče, ani děti, ale jenom prostě nějak jenom přiblížit svůj náhled na věci, na ty šachy, takže to je tak jako, takže jak jsem to dělal já. Já jsem nakoupil 20 knížek, takhle z velký písmenka, a to je skoro jako jedno, jako tehdy, jaký to byly knížky, tehdy to bylo, myslím, Murphy Andersen od Davea Kaňovského, to už je nějaký pátek, no a 20 dětem jsem jako ty knížky dal. Ale první trénink jsem měl tak, říkám, hele, podívej se, kniha. A ono, aha. A říkám, pojď se podívat, jak to je. Tak si to otevřeme. A první partie, hned tady Andersen tady zahrál, tak jsme si to přehráli. A říkám tomu dítěti, hele, dobrý, co myslíš, že to zvládneš teď sám? Jo, to je jednoduchý. Takže ty mě to čti, já to budu tahat na šachovnici. Takže to četlo, já jsem tahal a říkal, dobrý. A co třetí? Jako, že třetí partie, to bys už mohl dát sám, ne? Jasně, to je v pohodě úplně. Takže přišlo a já jsem tam hodinu takhle s rukama za zády. Byla jsem nějaký tlustý koruny, že jo, za to, že jsem tam byl. A to dítě si tam jako hrálo a samo, a říkám, tak co, myslíš, že to bylo těžký? Ne. Tak co, zvládneš to? A co, jako pokusím. Nicméně tohle to je hezký, jenom vám řeknu, kolik si myslíte, že z těch 20 lidí se mi vrátilo za 14 dní, že tu knížku má přečtenou. Dva? Jeden? Dva? Já nevím asi, jestli to je něčím, ale mně se vrátili 4. 4 se mi vrátili. Jo, třeba to je víc než pro mě, nebo míň, nevím, ale vrátili se mi 4 a když to tak zpětně teďka vezmu, tak dva lidi teď mají 2150 asi elo a ten jeden, co měl tu četbu rád nejvíc, tak dneska zrovna prohrál s malým Vašíkem Finíkem v polofinále junioru tím, že podhodil figuru zadarmo, no. A Vašík díky tomu teda postoupil na finále junioru, kterou teďka jsme to spočítali s Lukášem Vlasákem, že ji může hrát ještě 10krát. Tak, to jen tak. Takže, když si řeknete kniha a že děti nečtou, tak prosím, zkuste jenom jako pomoct. Jenom pomoct a uvidíte, že se vám to vrátí. Opravdu, zkuste to a uvidíte, že to nemusí být tak špatný. Tak, no a já jsem tady napsal ještě věk 8 nebo 15 let. Já samozřejmě, ke mně přicházejí děti, které jakože do na trénování i maličký, menší. A tam už je to jednoduchý, protože já je vlastně jako jen to můžu, já jim to naučím, když jsou malí. Jak se říká to slovenský nářeči, jako dokud ohýbaj ma mamko, dokud já jsem Janko, neohneš ma mamo, pokud už jsem Jano, tak nebo jak to přesně je. No takže myslím, že vy právě jako rodiče těch dětí, těch mladších, právě máte tu geniální jako možnost jako ty děti tímhletím způsobem postrčit a nějakou nenásilnou formou. Opravdu to není něco takového. Akorát to trošku je tam jako na vás trošku větší nárok na toto přečíst a nebo s tím dítětem se tomu jakoby věnovat. Nicméně tady těch 15 let, když ke mně přijde svěřenec, který říká, hele, já chci zlepšit v šachu, jo. A já říkám, dobře, tak kolik z toho už zatím přečetl jako knížek, tak to byste se divili. A když je tam, že prostě tu knížku žádnou nepřečetl, tak já si myslím, že už to snad ani nejde. Já se stavím na hlavu, abych změnil nějaký návyk toho dítěte, četba literatury, podívat se na nějaké té zajímavé partie a minulosti, a to je těžká práce a ve velkým procentu to prostě nejde. To dítě už je naučený, takže to bez toho vlastně to zvládá. Mám nějaký poměrně vysoký rating, poměrně dobře hraju, ale nic jsem nepřečet. No. Ještě taková věc, když s tou literaturou,
říkám, dobře, na jednu půlku ty stránky mi napiš, co jsi jako prolistoval, a na tu druhou stránku mi jakože, co jsi jako přečet. No, tak to prolistoval, to je celkem plný. A to přečet tam jedna, dvě, jestli vůbec. Jo, takže třeba jenom k té literatuře. Hodně lidí se zase dětí i vlastně trenéru. Prostě má knížku a čte a najednou je ve čtvrce v půlce a najednou zjistí, hele, není náhodou někde nějaká lepší literatura? Hele, tamhle ten mě řekl, že tady to je dobrá knížka. Tak já se k ní zase, jo, a najednou zase čte a najednou zjistí, že to zase jenom o té práci nějaký takové, na něco se naučit. A pak zase skáče a říká, Ježíš, hele, ten mě říkal zase, že je nějaká jiná lepší knížka. Ne, tak to prostě není, ale funguje to v drtivý většině. Když se zeptáte mladých kluků, jak takhle někdo četl, tak prosím, já nabádám jenom, dočtěte to do konce, uvidíte, ono to je fajn. Tak. A já jsem dneska ještě hlavně chtěl mluvit, protože motivovat dítě k otevření knihy je alfa omega toho, jak to vidím já. Když otevře to dítě knížku, tak já mám vlastně z těch 4 lidí tehdy, tak já jsem věděl, že těm 4 se můžu věnovat opravdu jakože s plnou silou. Protože vím, že mě do toho něco dají. Jo? Takže já už jsem jako mohl trošičku klást větší nároky na to dítě, a jak v tréninku, tak při práci doma. A opravdu to je znát. Je to znát. Tak. A teďka, jak funguje motivace. A já jsem právě, protože tady jste většinou skoro rodičové, tak já jsem si tady vypůjčil nějaké přednášky od Mariana Jelínka. Jestli z vás někdo Mariana Jelínka nezná, tak je to, jak tady píše, sport mentor, tak to bude asi sportovní mentor. Pracoval dlouho s Jaromírem Jágrem, teďka myslím, že tu Plíškovou tenistku má, myslím, že s ní pracuje, a je jich spoustu. Mně se líbila práce s těma plzeňskýma hokejistama. Tam to bylo vidět pěkně. No a ten právě mluví, že motivace jsou vlastně jakože pomáhají tomu odměny a pochvaly. A tady zvyšují nebo snižují efektivitu procesu učení. A tomu jsem se dneska chtěl jakoby opravdu věnovat nejvíc. Jinak prosím vás, kdybyste měli kdokoliv jakýkoliv dotaz, tak se mě nebojte zeptat. Já vás jako neukousnu. Tak a já tady možná, no teď možná si tady ten počítač asi si dám tady na židli, abych se sám takhle neosvítil a dám si ho sem. Tak a možná mě to bude. A tak, co tam píše Marian Jelínek? Pozorujte dříve, než budete aktivitu dítěte komentovat. To je svatá pravda. A jestli si všimnete třeba u lidí, třeba, co tady nebyli, nebudou, a zjistíte, to je, já jsem to tady, tuhletu větu, jsem tady pozoroval každý den xkrát. Jo. Pozorujte dříve, než budete aktivitu dítěte komentovat. Co byste si po tím jako představili, jak byste to asi jako by řešili? A co to jako je? No, tak je to, že dítě dohraje. Dítě dohraje partii a teď má nějakou emoci, teď přijde a ten rodič třeba se dívá na online, jo, se podívá, jo. A to dítě jako přijde a má jako ten celý příběh ty partie v sobě, teď to možná chce jako ven, jako a tatínku, maminko, trenér, já jsem takhle zahrál. A ten přijde a proč tam to nezahrál tam ten, je zde z D5 třeba, jo. A teď to je právě ono, jo, pozorujte dřív, než budete aktivitu dítěte komentovat. Jde to totiž o to, že já to třeba se snažím dělat tak, že prostě to dítě přijde a já se ho totiž zeptám jako první. Říkám, tak co mě o té partii řekneš? Jo, a teďka to dítě je najednou. Ježišmarja, co já bych o tom říkal? No tak jsem tady ztratil floka, nebo figurku, nebo něco. A začne o tom přemýšlet, o té partii.
A to je první jako bomba, jako že vůbec začne přemýšlet o tom, jo. A uvidí, co, jako, co, mu, co je dobrý, co není dobrý. A už tam máme to vzadu, takový ten vzadu, jak jsem říkal, co chci. Jakože, když jsem přehlídl koníka, tak já už jako cítím, hele, ta taktika nám tam dneska nějak nezafungovala, že jo? Jo? A potom, když potom přijdu do trénink, tak mu řeknu, hele, ten koník tady, jak jsi to tam nechal, toho koníka, tak se nepodíváme na nějaký diagramy nebo nějak. Já tomu někdy říkám křížovky, aby to nebylo takový sprostý slovo, ty diagramy. Oni všichni ty děti, diagramy zase to ne. Tak a ono, ano, to je jasný, to musím, protože toho koně tam příště tam nemůžu dát. Ale jde o to, že to dítě si to uvědomilo a já už nemusím tolik lámat, jakoby na to, že hele, je potřeba doma něco dělat. A ono to dítě, když se chce zlepšit a potom řekne, samo si řekne, jo, tady, ale třeba jsem nerozuměl, já nevím, nějaký pěšcový formaci nebo něčemu, to už jsou větší trošku jako hráči, tak to s tím se dá jako vypohnout. Nicméně většinou, já mám jako zase, jak to vidím já, bych doporučil, aby, když to dítě dohraje party, tak aby ta první informace, nebo možná prvních několik informací šlo od toho dítěte k vám a ne k ním. To je prostě podle mě zásadní. A tak, nezapomeňte na něho, dítě k vám vázano silnou emoci je na vás umět s tím pracovat. Já možná budu skákat podle toho, protože ta emoce je tady strašně zajímavá věc, kdy se s tím dá opravdu moc dobře pracovat, a nebo tím to dítě zabijete prostě. Jo. Já jsem, jako když řeknu zase blbý příklad, dítě dohraje a prohrálo zápas, to bylo do 12 let. Já nebudu říkat, kdo to byl, ale prohráli těsně 3,5, 2,5 a to dítě prohrálo tak, že stálo na výhru a prohrálo a bylo tak strašně jako nešťastný. A přišlo k tomu trenérovi, který byl shodou okolností rodič toho druhého, tak tam byl takový dvojmetrový chlap a povídá, ty seš ale debil. A to dítě nejenom a odešlo pryč. No. Jak s tím ale pracovat my, jak je to jakoby dobrý? Jak je to dobrý? Totiž emoce je nositelem paměti. To já si teďka zeptám, když dal Albi Reichl na Gánu toho gola v Kanadě v tom prodloužení nebo na ty nájezdy, co jste dělali? Pamatujete si to? Jasně. No, jasný. Protože tam byla nějaká emoce. Nebo pamatujete si, jak spadly ty dvojčata, jak ty letadla do toho nabourali. Pamatujeme si to, ano. No. Jo, protože proč? Protože to je jednoduchý, byla tam ta emoce. A teď už jako, teďka už asi tušíte, kam já mířím. To dítě má partii a tam ta emoce je. Já jsem ještě nezažil dítě, který by to jakože, Ježišmarja, co to je? To je nesmysl. Ale nějakou emoci má. No a teďka přijde a právě vy máte neuvěřitelnou možnost tomu dítěti říct něco pozitivního v tom smyslu, že aby nakonec otevřelo doma tu knížku. Protože ono řekne, já jsem ale teda blbej, já jsem tam něco nechal. Nebo já zase, jo, zase, jo, už to tam vidíte, zase vzadu, hele, jo. Tak hele, doma se příště podíváme teda na tu karlovarskou strukturu, jo, nebo podíváme se na nějaký propočet, anebo ty vidličky ti nejdou zase. A to dítě, no to je pravda. To je blbý, jo. A zase si to bude pamatovat. A na konci to, já jako když to budete takhle opakovat víckrát, tak nakonec možná i to dítě samo přijde, že by teda tohle to chtělo zlepšit, když chce být dobrý, jako jo. Takže ta emoce, no a teďka ta emoce je u dětí. A teďka, co s tou emocí, co má ten rodič? No. No, já teďka můžu říct to jméno toho mýho jako vlastně známého kamaráda, nebo neřeknu, ale on je strašně výbušný, jako. A my jsme se už na to, on je zástupcem na gymnáziu, jako celk sečtělej člověk, a on vždycky, když jedno jeho dítě nějaký něco zahralo, tak to v něm vydrhlo a teď, no prosím tě, a teď už to bylo vidět, ten kluč, a tak jsme si sedli vedle a já říkám, hele,
tohle jako takhle nejde. To dítě prostě k tobě má to, potom nějaká negativní emoce a to dítě ti přestane ty šachy hrát, když ho to ještě jako do toho. No a potom jsem ho viděl asi za 2 měsíce a to dítě fakt zase ztratilo dámu jednotahově nebo něco a ten člověk tam takhle stál a teď se otočil a šel pryč. Jo, a já říkám, ty jsi dobrý, tak já jsem za ním přišel, říkám, co piješ, ale máš můj respekt, neuvěřitelný. Tohle to, co jsi udělal, tohle by jako mnoho rodičů nedokázalo. No, o co jde? On totiž potlačil v sobě něco a nechce, aby to ty děcka prostě vnímali. Jo. A má fakt můj respekt, i když opravdu každý je nějaký, každý někdo je na tom, jakože výbušnější, někdo více, někdo méně. Jo, ale tady tohle musím říct teda klobouk dolů, jestli to někdo dokáže. Jo. A když je někdo prostě nějaký opravdu výbušnější nebo jakákoliv jiná emoce v tom, tak je to strašně těžký u těch rodičů. Já teda myslím si, že nevím, jestli bych to zvládl, já už v tom pracuji opravdu dlouho a teď už jsem trošku otupělej v tom, jakože když to dítě ztratí tu dámu jednotahově nebo ve vyhrané pozici dostane jednotahový mat, tak jako už trošku jsem obroušený, ale ty rodiče tam mají svoje dítě, mají to třeba mají první starší dítě nebo jenom jediný nebo něco a teďka jde o hodně, tak ono to je jako potlačit, jakože to je fakt těžký a když to někdo z vás dokáže, tak já jenom klobouk dolů. Jenom zkuste se nad tím jako zamyslet, že opravdu k těm dětem jako potom, když prostě ho hned řeknete, Ježíš, co jsi to tady hrál. A když to vezmu z druhé strany, tak když jako rodič začnete na to dítě nějakým způsobem jako křičet nebo říct, jako proč to tam jako nadávat jim nebo něco, tak nezapomeňte, zkuste si uvědomit to, že nadáváte vlastně sami sobě, protože vy jste je to naučili a vy jste ten rodič, takže potom jako když si uvědomíte, že nadáváte sami sobě, tak a teď si když řeknete tak, proč si vlastně nadávám, že jo, jako jo, to je jako těžký, no. A jinak 3x chval a 1x kritizuj. To ten Marian Jelínek tam říká, že je to jako ideální poměr. Jo. Ale úděl trenéra šachového zvlášť je v tom, že musí být vlastně, jako musí hledat chyby toho hráče. Takže velmi často přichází to, že hele, tady to je blbě. Tady to je jaký blbě. A teďka prostě co s tím, jo? Není to jednoduchý, ten poměr jako dát, jo, 3:1, jo. A já jsem teda 1:1, teda. Jo, já dokonce říkali, že chválíme málo teďka. Zvlášť na tou scoutingu, ale je to tak, že ty děti, to tam ten Marián Jelínek říká, že ty děti jsou zvyklí hodně na pochvaly. Jo, a o těch pochvalách tam prostě bude daleko víc a já to zaroluju dolů a uvidíme, že toho najednou na vás vyskočí daleko víc, co ty rodiče, trenéři, děti, co tady jako mají. Tak, jak chválit a ne zásady zpětné vazby. Takže já jsem tady tohle asi už popsal. A to buďte konkrétní je, že pochvalte přímo něco, co se vám líbilo. Jo? Jenom, jak jsem říkal, 1:1, ještě se vrátím k tomu teď. Takže já vesměs, když vidím party, tak určitě to dítě musí odejít s nějakou novou věcí nebo co udělalo špatně. A já to dělám tak, že najdu jednu věc, co dítě udělalo špatně a najdu jednu věc, co udělalo dobře. Za jednu věc ho pochválím a za druhou jako řeknu, hele, tady to vylepší. Tady to je fajn. Jo? Vesměs se nedostanu nikdy 2:1. To já vím prostě. No, už jsem zpětně si uvědomu, že to fakt jedna nebo i míň, ale u těch menších tam musím chválit. Navíc ještě holčičky si se musí chválit pořád. Takže chvalte proces nebo úsilí. Tak. A tohle si myslím, že je možná nejdůležitější úplně ze všeho. Tak, já vám řeknu, jak vy chválíte, jo.
Úplně nejlepší je, když řekne, hele, Pepiku, ty seš šikovnej. Jo? Tak to je to nejhorší, co můžete udělat. Proč? Protože když to je jako, že ten, jako, že jaký to dítě je, musíte za to, za ten, jak to tady je, za ten proces, to je to správné slovo, za ten proces. To znamená, a ještě úsilí. Říká, hele, ty jsi teďka tomu v tom tréninku tu taktiku dělal, je to vidět, tady si ho přepočítal soupeře, super, když budeš tohle trénovat dál, hele, poražíš další. Úsilí. A v čem je ten háček? Protože dítě, kterýmu, já už jsem třeba viděl, že rodina má 5 dětí, jo, a teď říká, hele, tamhle ten, to je sportovec, tenhle druhej, ten mu to strašně myslí, tamhle ten, to je takový, jako, ten, tomu to jde všechno od ruky a tamhle ten je takový houževnatej. Ono to třeba nemusí být pravda, ale ty děti to potom vezmou za svý a ono to tak nakonec bude. Ale co se stane totiž při prvním neúspěchu? Při prvním neúspěchu dítě, který je šikovný, a vy jste ho chválili za šikovnost, tak se řekne, a je průšvih. Je průšvih, teď jsem prohrál, a jak teda jako zvednu tu svoji šikovnost? A teďka je v pasti, protože jako on je šikovnej, všichni to říkají okolo, a jo, a prostě chytrej sportovec a je to perfektní. A teď ho neví, jak to, jak zvednout svoji šikovnost. Já bych to teda taky nevěděl. A teďka, když prohraje ten dotyčnej, který je chválený za ten proces, za to úsilí, že třeba teď jsem trénoval měsíc v kuse, jakože a povedlo se mi, říkám, no tak pochvalte, ne, že je šikovnej, že teda se do toho dal, ale to úsilí, jako hele, to bylo dobrý a možná zkus ty měsíce dva, jo. Ale, no a teďka, když přijde neúspěch tohodle toho dotyčnýho, tak řekne, hele, asi jsem toho teda dal málo, takže já zvednu to moje svoje úsilí a už vím, jak já to jako sama sobě si to zvednu. Jo? Takže prosím vás, tady tohleto je věc, kterou čas od času jsem se přichytl, že to taky někdy dělám. Ale člověk se pořád učí, jo? Ale tohle tady slýchám jako dnes a denně. Tohle slýchám dnes a denně, to znamená, když někdo, třeba někdo hraje jakoby pomalu nebo strašně nebo rychle, tak ho chvilku pochválí. Hele, ty jsi hrál pomalu. To bylo dobrý. Tam se mi to líbilo, ta sekvence 5 tahů, já tam se zamyslel a mělo to grády. A teď jsi to teď zrychlil. Tohle není ono. Jako. Teď jsi jak se hrál, jako, jo? Ale je to ten proces, to úsilí, jako, co tomu já jako dám. Takže ne, jaký ten člověk je uvnitř, co se nedá jakoby zlepšit. Tak to prosím vás takhle nechvalte. A co tam ještě píšou? Ano, nikoliv osobnost, ano, či výsledek. A to či výsledek je věc, která tady možná jsem ji taky viděl. A pokud se zaměříme jenom na výsledek, ukazujete, na čem vám záleží. A dítě pak může usilovat o výsledek za každou cenu, například i nečestně. Protože dítě je prostě chváleno rádo, to i dospěláci všichni, jakože když vás někdo pochválí, tak je to fajn. No a to dítě jako tu pochvalu celkem jakoby vyžaduje. A teďka prostě, když řeknete, teď jsi vyhrál, paráda, jo? A teď říká, dobře, já jsem vyhrál, takže jsem pochválenej. A teďka vlastně nejde už o ten proces, jako že my chceme totiž naučit to šachování a já moc rád jako předávám spíš tu lásku k tomu šachu a jako ten proces, jako že se hraje a tak a ono to nakonec samozřejmě k tomu výsledku jako se přijde, že to třeba zase vyhraje, výsledek je jako důležitý, ale neměl by být na prvním místě, jo, takže dítě i nečestně, ano, to jsou takové ty praktiky některých hráčů, už jsem to viděl, nebudu je radši říkat, ale už jsem to viděl a je potřeba to nějakým způsobem vždycky jako upozornit, že takhle jako ne. Zpětnou vazbou není jen verbální ohodnocení chvála, ale může to být jako, že paráda a i gesto, jako, že zamračím, jako, že to stačí, ale tak. Tak jdeme dál. Já to tady
Tak. Jak správně chválit? A to mám od Mariana Jelínka, tady píše, že výzkum se 400 dětmi, který chválili a 400 dětí nechválili. A potom, jak byli úspěšní v té činnosti, kterou dělali, no, asi si tipnete, jako, který byli úspěšnější a kterým to pak šlo víc. Ty, který nebyli chváleni. Dokonce, když jsem četl tu jeho přednášku, nebo četl, když jsem sledoval tu jeho přednášku, tak říkal, že těch sportovců, těch top sportovců, se kterými pracoval ty jejich rodiče, je chválili minimálně. Oni jim chtěli dokázat, že prostě si tu chválu jako zasloužej. A to možná, když budete sledovat nějaký rozhovor, že třeba nějakého hokejistu v NHL, že za ním přijel jako tatínek, jo, a on říká, a co, pochválil vás taťka, když vás viděl jako takhle z tribuny? A on říká, no, on nás nechválí, a říká, no, dobrý, no. Jo, takže to je skoro v drtivé většině těch hráčů, co jsou v NHL, že tam prostě přijde rodič a není z toho úplně na větvi, jo. No, on to možná dělá, že jo, ale něco na tom je. Tak. Naučit se prohrávat versus smířit se s porážkou, to je zajímavá věc. No, protože někdy jako nechceme, aby nám to dítě prohrávalo, ale naučit se to jako s grácí. A hlavně, když to dítě prohraje, tak co by mělo, jako co z toho mělo jako vyjít, co byste z toho jakoby vycucali, jakože aby to bylo pozitivní, aby to bylo jakože fajn. Takže když dítě prohraje, co bychom měli udělat a nějak si z toho něco jako vzít? Jako my nebo dítě? Vy a dítě taky, to dítě, ale vy tam v tom procesu taky hrajete nějakou roli. Co když se držel? Najít něco, nevyhrál jsem, zamyslím se nad důvodem, proč. Ano, zase pochvala, jestli se tam něco stalo nebo ne, ale dobře si zanalizovat, proč jsme jakoby prohráli. Ten rozbor té party? No, ano, ano. Potom se dostaneme k tomu, že trenér by měl taky znát osobnost toho hráče. Jo, a já trošku ještě dám taky, že chci znát rodiče. A vím, abych věděl, jaký mají náhled na šachy a jakým způsobem mají spolu vztah, abych věděl, že na jakým základě se to dítě rozhoduje. Protože šachy jsou o rozhodování a tak dále. To už nevím, jestli jsem o tom chtěl teďka mluvit. Ale teď se vrátím tady k tomu. Ano, je to ta analýza, proč jsem jakoby prohrál. A když jako zjistíme, že teda, hele, ten důvod jako jednoznačně nějak víme, tak to je prostě to nejlepší, co může být. A potom říká, jo, dobře, soupeř je byl lepší a tak. A jedna ze základních věcí právě v šachu, nebo toho mistrovství šachu, je objektivita. Objektivita, jakože když prostě přijdeme k partii a zjistíme, co toto je, tady jenom dobře mě, jako jenom jsem, dobře jsem spadl na čas a to bylo vyhraný, to už tady jako taky jsem vyvídával a slýchával. No a člověk jako si musí sám sobě říct, hele, ale proč mě ten čas spadl? Soupeř třeba jako nám dával takové překážky, dával takový fígle, že jsme na to museli reagovat, ztratili jsme pro počtu jako hodně času a tak dále. A třeba ten čas fakt jako nám, jako museli jsme ho ztratit, jo. A já ještě říkám, že když někdo spadne třeba s dámou navíc a spadne na čas, tak to tak mělo skončit. Já si totiž myslím, že v šachách není náhoda skoro. Opravdu třeba tomu ten soupeř dal to prostě v tréninku daleko víc, nebo o chlup víc, než ten náš šmudlá malej. A prostě ta náhoda, to podle mě není to tak, jako tam bych to neviděl. Prostě tomu dal daleko víc. Tak. A jinak já tady o tom asi kolik máme? Máme 3/4 hodiny a to tom ještě, tak jdeme. Důvody, proč chválit za úsilí, to jsem tady jako naznačil, plus tamhle vidím ještě strach ze selhání a cílové feťáctví. Jenom k tomu výsledku, jo. To znamená, když mi řeknete jenom, jo, vyhrál, super, tak to dítě potom, to není můj,
termín, to je právě to Mariana Jelínka, cílové feťáctví je jenom, že výsledek. A potom ještě, když mu něco za to koupíme. A ještě dobrý je taky, že když jako vyhraješ, tak půjdeme do McDonaldu a tam si něco dobrýho dáme. A, jo? A to je taky tady bych to viděl, tady napsaný. A právě, že je-li dítě chváleno skoro za všechno, tak není, klidně to si to tady přečtěte, že není třeba pro pochvalu vyvíjet žádné úsilí a tak dále. Zamyslete se, jestli chválíte za výsledky nebo za úsilí, to jsme tady už vlastně dělali. A příliš chválené děti mají nižší sebevědomí. Totiž ono to je zajímavé, jakože někde se psalo, jakože když prostě budeme dítě chválit, jo, tak bude mít větší sebevědomí, protože jako bude, je to úplně přesně naopak. Jo? Takže nemají sílu unést porážku. Tak, sebevědomý člověk se nebojí přiznat chybu. A právě proč sebevědomý člověk se nebojí přiznat chybu, nebo ten, a teďka kdo se bojí přiznat chybu? Bojí se přiznat chybu ten, který je třeba chválený jenom za to, že má nějaký vítězství, nějakou výhru. A teď, jo, a teď nechce, jako, dobře, tak já jako, tak já se o tom nechci bavit, jsem prohrál, to ne, to není dobrý. Jo, takže to jen tak. Tak, no, dobrý den, čau. Tak, nehodnoťte, ale popisujte. To už jsme tady dneska probírali. Často používáme hodnotící věci a tak odpovědi na otázku proč. Odpověď na otázku proč můžete dítě dál růst a zlepšovat se. Totiž já strašně slýchám často, jak trenéry, tak rodiče říká, proč to tak zahrál. A fór je v tom, že ten rodič ani ten trenér nevědí proč. Já právě říkám, že když se takhle zeptáte proč, tak musíte vědět, proč to tak je. Aby když to dítě nějak odpoví nějakým směrem, tak ho nějak tam navedete, anebo mu to řeknete proč. Aby to dítě na tu, aby ta otázka vůbec měla jako smysl. Ale prostě říkám, proč to tam takhle zahráli, to je úplně jasný. No je to jasný pro toho, kdo má ten mobil a tam ukáže 2,5. Jo? Že to je dobrý, jako jo. Ale většinou ten rodič jako taky, jako kdyby tam neměl toho, ten motor, tak drtivý většině by to nezahrál tak dobře jako to dítě. Jo, takže odpovědi na otázku proč. Já když se zeptám proč, tak vždycky vím, proč to tam dítě zahrálo. Proto chci znát to dítě komplet. Jo, jestli prostě má ve škole problém, nebo jestli jako něco, abych jako věděl, na základě čeho se rozhoduje. Ano, tyto otázky vedou dítě k sebepoznání. Jo. Proč, no. Takže to je jasný. Tak. Jo, dítě je samo sobě koučem, no, to je zajímavé. Jo, zajímejte se. Tam zajímavou věc tady říkal car coaching. Slyšel jste to někdo? Já jsem to slyšel poprvé před týdnem. Car coaching je to, že jedete v autě na nějaký šachy. A to je neuvěřitelná věc, kdy vy máte s tím dítětem, jestli jedete půl hodiny, hodinu, jestli z mostu jedete na jich Čech jako já, 4 hodiny, 5 hodin, tak máte možnost s tím dítětem o tom mluvit. A to je neuvěřitelný čas, kdy můžete ještě než dojedete domů, povinností spoustu domácích a tak dále, jo? Ale s tím dítětem prostě o tomhle mluvit. No samozřejmě, hele, tady si vem tablet, jo, tady pohádku a já si já budu řídit sám. Jo, to je trošičku škoda. Jo, já říkám, že ten čas je možno nějak takhle hezky využít. Takže to je ten car coaching a někdy třeba jedete jenom půl hodiny. Stačí úplně. Jo? Buďte upřímní a věrohodní a nechvalte automaticky a rutině. Jinak opravdu ten sportmentor.cz je to skvělá věc. Tam se podívejte. A místo chvál děkujte, místo chvály povzbuzujte, mluvte o sobě. To je zajímavá myšlenka. Moc se mi líbilo, jak si tohle zahrál. To znamená,
já tam do toho dám ještě svoji vlastní emoci. To znamená, hele, bylo to dobrý, tady jsi to zahrál dobře. Ne, já řeknu, mně se líbilo, že ty jsi to zahrál takhle. Takže to dítě řekne, jo, ten dospělák má nějakou hezkou emoci z toho, že jsem to zahrál dobře. Je to prostě jako na druhou, jo? Je to říct jako, hele, mně se líbilo, protože. Jo? Tak. Nemluvte o své spokojenosti. A to už to je takové, že vyhrál jsem zase, to je ta orientace na výsledek, když se vyhrál, tata je spokojený, to rovná se, mám tě rád. Když nevyhrál, tata je naštvaný, bouchne dveřma. Jo, týden se ten ním nemluví, že jo, protože prohrál, takže mě táta nemá rád, nebo já nevím. Je to takové těžké, je to jako teď těžký, nicméně si o tom můžeme přečíst. Tak, jinak samozřejmě ty reakce ovlivněný výsledkem a pozor na to, zkuste se jenom zamyslet. Já mám takovou tady, jenom takovou motivaci, jenom, abyste se jenom zamysleli nad tím, jestli to děláte dobře, já doufám, že to děláte všichni skvěle. Ne, opravdu, jako jenom tak pěkně. Tak. Správná sebereflexe a nejdůležitější na závěr. A já možná pustím toho Mariana Jelínka, jenom jestli, nevím, tady je to ten pochvaly a tak. A to nejdůležitější nakonec. Jestli to bude slyšet. Já to zkusím. Moment. Ty třeba všímat a možná i inspirativní z hlediska toho, že se vám zalíbí dva, tři a v těch se třeba můžete rozvíjet, hledat a hledat si i v publikacích další možný výzkumy, které na toto téma už jsou. To nejdůležitější na závěr, můžete děti být na pochvale nezávislé. To je problém, který vnímám v současnosti u dospělých. Oni chtějí pořád nějakou zpětnou vazbu, která je pozitivní. Pořád chtějí, aby někdo chválil, jinak jakoby si myslí, že je něco špatně. Vy když nepochválíš, tak to ty, že si myslí, že je něco špatně. Přece takhle by to být nemělo seniorský věc. To znamená, aby z nich nebyly opravdu ty cílový feťáci. Potom se ve škole, ve stopu a v další koníčku budou věnovat pro činnost samu, ne pro tu pochvalu. Problém toho, jestli někdo malým dětem za to, že něco udělá, dá 500, za to, že dalo to dítě 2-3 góly novou hokejku, je ten, že emoční vazba, která je k tomu hokeji, je možná a začíná být možná odkloněna k tomu výsledku. A my přece nechceme, aby dítě hrálo či dávalo góly kvůli tomu, že dostane novou hokejku. Že? My chceme, aby to dítě milovalo hokej, dávalo góly a sekundárně za to bylo budoucnost. Ale primárně ta emoční vazba k činnosti jako taková a ne k odměně nebo k cíli. A z tohoto důvodu jsme se věnovali těmto zásadám, co je dneska zpětní. Víte, ono to není jenom o sportu. Umět se totiž obejít bez ocenění druhých je dobrý vklad ne do sportu, ale do dospělého života. Jen ten, kdo není závislý na mínění ostatních, může být vnitřně svobodný. A takový člověk je sebevědomý. Tak, mně to přišlo jako strašně úderný, to, co tady říkal Marian Jelínek. A těch videí je tam opravdu několik. Není to teda volně přístupný, teda to musím říct. Tam je potřeba nějaký členství. A já jenom, když budete třeba pozorovat články, já tady mám článek o Jágrovi. Teď poslední článek o Jágrovi, co vyšel. Já ho tady mám, škoda, že jsem si to nedal na ale přečtu vám, co tam píše Jarda Jágr. Tak, teďka, to je škoda, že teda teď jsem to... Tady, Jágr zpět. Kdyby náhodou ten článek vyšel před nějakou dobou, je to možná ani ne týden, když Jágr zpět v reprezentaci, otazník, možná jako nehrající kapitán a tak dále. A ptali se ho, co je potřeba.
A vždycky on tam píše, nebo každý třeba, i vrátil se třeba házenkář Juříček. To vyšlo asi před rokem nějaký článek o tom, co chybí házený. A opravdu každý sport má podle mě úplně stejný problémy, jako třeba máme v šachách. Ne problémy, ale i třeba radosti. Ale je to podobný. Je to podobný. A co tady napsal Jarda Jágr? Začal bych u náboru dětí. Přichází jich opravdu málo na ten hokej. Šachy, nevím, možná ten nábor šachovej není zas tak špatný. Tady si myslím, že je to docela fajn. Některé mužstva poskrádají jenom 3, 4, 5, ale to už asi není u nás. A další věc je motivovat trenéry. On řekl už ještě v jiných článcích, že co to znamená, že dáme peníze do dětí. Co to znamená? Znamená to, dáte peníze trenérům, protože ty se vám o tom budou starat, o to dítě. A to se nevím, jestli to jako někdo takhle jako nahlas řekl. Jakože. Takže to tady říká Jarda Jágr. Je jich sice spousta kvalitních, ale finance na to, aby u toho zůstali, nejsou. Je to začarovaný kruh, který by mu pomohl nějaký úspěch na mistrovství světa nebo olympiádě, což asi není ten šachovej problém. Tak, rodiče prý taky až příliš zametají cestu dětem, které se pak neumějí sami poprat s neúspěchem. S tím souhlasím, ale nechci se vrátit 30 let nazpátek a tak dále. A teď tam píše o Pastrňákovi. No tak my můžeme psát o Davidu Navarovi nebo Viktoru Lázničkovi. Ale jinak, jenom kdybyste náhodou narazili v nějakých sportovních, já nevím, periodicích, co mluví nějaký jako už jako slavný sportovec, který se třeba vrátil ze zahraničí a tam viděl, jak se pracuje s trenéry, teda s dětmi, tak opravdu se to dá jednoduše parafrazovat na šachy. Tak to jenom, se mě to jenom napadlo. Jo, a ještě další věc, kdyby vás ještě zajímala a trošku problematika jakože výchovy dětí, takový ty pochvaly a odměny a tak dále, tak tohle je velmi zajímavá věc. Nicméně ta paní je taková svěráznější. Takže tady jestli se v tom jako, je to nevýchova.cz, jo, takže myslím, že se Kateřina se jmenuje, Katka, a teď nevím, teď mě vypadlo to její jméno, se omlouvám. Tak, no a jdeme se podívat na věci, role trenéra, motivace, odměny, pochvaly, to jsme tady měli. A správné návyky. Tak, já si to tady posunu. A správné návyky. Teď už jdeme k těm šachovým věcem, který jako, když jsme přece jenom na šachovém turnaji, správné návyky by měly, jako jak ty děti by je měly dostat a hlavně jaké návyky. Já jsem zjistil jsem si zjistil, že jsem šel v páté třídě na atletickou školu, i když to teď nevypadá, ale dělal jsem atletiku a mě v prvním roce na té škole, to byla pátá třída, tak nás měl mladý kluk, který přišel akorát z vojny jako třídní učitel a nás cepoval v gymnastice. A my jsme si říkali, sakra, budeme dělat atletiku. A my jsme pořád dělali sami kotouly a parakotouly a stoje a různé výmyky a všechno. A já až úplně zpětně, později, jako jsem zjistil, že to byly ty návyky takové té pohybové průpravy, kterou teďka já de facto vidím na těch dětech, které neumějí udělat dřep. Jo? A mně se stane, že prostě uklouznu, a ještě to vyberu, protože neupadnu, protože jako mám nějaké jakože z té gymnastiky nějakou jako průpravu. A tam jsem jako úplně plně pochopil, co to znamená návyk. Věc, kterou se naučíte od malička, tak to vám tam u vás zůstane. Já jsem asi před 14 dněma, možná před měsícem, úplnou náhodou potkal Štěpánka, to tenistu. A já jsem jakože hlíná huba holí neštěstí, já jsem ho zastavil.
na Paládiu v Praze. A pane Štěpánko, nezlepte se, já se chci zeptat úplně z jedno. Byl jste rád, že vás jako malýho trénoval váš rodič? Myslel jsem to jako úplně jako vážně. A on samozřejmě jako, jo, neměnil bych. Jo, protože byl jsem nějaký člověk, co zastavil někde, on měl hlavu asi jinde trošičku. No a já říkám, no ale on potom k vám přišel Petr Korda, ten základní úder, ty základní údery vám jako změnil a potom jste se stal lepším, až když vám bylo víc, protože jste jako tu základní průpravu neměl. A tam jsem trošku zaskočil tím, že jsem trošku něco věděl. A on říká, ale on je trošku, on je naučil jakoby cit pro balón a tak dále a tak dále. Ale kam já mířím? Jo? Protože jako návyky, jo? Návyky. A teďka je otázka, jestli ten trenér třeba jako rodič, jestli je to fajn anebo ne. Spoustu lidí mi říká, hele, tady tenhle malej prcek jako bude hrát dobře, protože jeho taťka hraje první ligu, já nevím, za co, za Jičín. Nebo za něco. Jo, hraje, prostě má nějaký 2-300 elo a bude dobrý. Já si myslím, že to není úplně tak, jakože. Protože to dítě, tam ten vztah rodič, tam není trojúhelník, ale je to jenom jako úsečka. Protože tam je trenér, rodič a jako dítě tam. A to dítě prostě funguje na toho rodiče jinak, než na to, když mu někdo něco řekne. Jo? A právě ještě další věc, možná teď zase skočím, kdysi bylo, je to pár let nazpátek, olympijský výbor měl reklamní jako spoty, že děkujeme rodičům, že se věnujete našim dětem, a teďka ukazovali, že fotbalisti prostě učí nějaký tatínek, hokejisti nějaký tatínek, a děkujeme vám. To bylo z mýho hlediska, to bylo to nejhorší, co jsem kdy viděl. Protože potom si asi určitě vzpomenete, že byla polemika o tom, že my nemáme v hokeji, nemáme dobrý obránce. A co ty obránci dělají? Že vezmou puk a vyhodí ho po mantinelu a nemáme konstruktivní obránce. No co? To je přesně věc, která se stala, že nikdo tomu hokeji tak jako nerozuměl. Ale dělali to na koleně, ty hráči, kteří, nebo ty rodiče těch hokejistů, fotbalistů, a řekli, hele, dali do obrany nějaký nemehlo v úvozovkách, a řekli, hele, když nevíš, co s tím, vypal to pryč. No a nakonec my jsme tím, že vlastně jsme měli na této úrovni toho trénování těch malých fotbalistů, hokejistů, tak jsme měli jako, jak bych to řekl, nevzdělaný je blbost, ale jakoby, ne, jak to říct, pomožte mě teďka. Jak říct, ne, že předávali špatné zkušenosti? No, ano. Že děti si to odnesli do těch vyšší kategorií, potom je to těžký změnit. Ano, navíc, ale jo, neměli erudici, já teď to český slovo mě vypadlo, na to se omlouvám, ale prostě dali do toho, co si oni mysleli, že je dobrý. Oni to dělali se jako úplně s jasnou věcí, že já dělám pro to dítě vlastně to nejlepší. Já mu věnuju svůj čas, všechno, a vlastně to s těma dětma myslím nejlíp. Jo? A teďka kam jako mířím? Jo? Kam mířím? Prostě ty návyky opravdu by měly mít už ty trenéři, kteří už jako mají něco jako vzdělání, a ne to, že mají ELO 1900, jo, tak, ale aspoň o tom něco trošičku vědí. Protože to dopadne jak ty hokejisti prostě v té obraně, že nemáme nic moc. A já se vás zeptám, teďka jsme hráli fotbal včera přečerejšky, a jakou máme největší vlastnost těch fotbalistů, jako jaká je? Na co jako Česká republika staví v kolektivních sportech? Pánové, běhavost ne, to je až ta Slavie, ale co bylo vždycky? Parta, ne, tým. Dobře. Tým. Proč? No protože my jsme nikdy nebyli pro individuální jako schopnost těch hráčů přehrávat jeden na jednoho.
Nikdy jsme to jako neuměli, neříkají, hele, ty uděláš kličku, to dělají Brazilci, že jo. Ale tak oni je neučili, protože ty rodiče, ty jako ty v uvozovkách jako lajci, tam učili je asi podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Ale no tak co, dobře, tak to rozestavíme takhle, aby jsme nedostali góla a hráli vyloženě na výsledek. No, ale pozor, jako ono to vygenerovalo něco, co jako je fajn. My prostě opravdu, ty lidi, ty fotbalisti se na sebe podívají a všichni vědějí, kde mají stát, co mají dělat. A nevím, jestli to někdo má jako další, jako v, ne, neříkám na světě, to zase jako si takhle ten cíl nekladu. Ale tahle ta týmovost prostě ano, ale protože to je prostě to, takhle žili ty všichni malí, jo. Jo, teď prostě, jo, teď Brazilci taky, ty tam dělají kličky, no tak pak to srovnají všechno, dají 11 fotbalistů a hrajou hezký fotbal. Jo, takže to jsou návyky, které jako máme, no. A u šachách bohužel to není kolektivní sport, trošku individuální, a tam už musíme trošičku ty individuální schopnosti toho hráče vylepšovat. A proto říkám, že to by měli být lidi, kteří by měli být jako že trošičku o tom šachu něco vědět a měli by mít něco přečteného taky. Protože já se setkávám s hodně trenérama, který prostě mají nějaký elo, řeknou, hele, já ho půjdu trénovat. Ještě dobrý je, když to řekne, že je to zadarmo. To taky jako úplně není fajn. Ale to už je jiná kategorie. A tak to je vlastně všechno. No, a ty správné návyky, co to je nabídka remízy? Já vám řeknu příklad, co to znamená nabídka remízy. Úplně jasný povel, Kubo. Kubíku, co je první pravidlo, který jsi napsal do notýsku o remíze? Že je to sprostý slovo. Správně. Remíza je sprosté slovo, je moje první pravidlo, který si děti píšou do notýsku. Co to znamená? Že o ním už nechci nikdy slyšet, protože je to sprostý slovo. A když mi někdo přijme remízu nebo nabídne remízu, tak mě teče krev ze zubů, jako jo. Jo? No, o co jde, proč to tak je? Já vám řeknu příhodu, když jsem trénoval Dana Kožuška, ten měl kolem, teďka má přes 2-300 hodně, a tehdy měl tak 200 a hrál s mezinárodním mistrem Martinem Červeným, taky kamarád, teď má přes 2-400, a hráli, a Dan Kožušek měl pěcha víc v koncovce. Partie byla přes 80 tahů, jo, a teďka šel na výhru a najednou zjistil, že během asi 10 tahů prohrál. A teď úplně zdrcený přišel a říká, hele, jako, můžete mi jako vysvětlit, jak je možný, že já jsem tohle prohrál? A říkám, no to je jednoduchý. Kolik myslíš, že Martin Červený sehrál 80-tahových koncovek? No asi hodně. Dobře, a kolik jsi sehrál ty? A on říká, no tak asi 3. Jo, tomu bylo, já nevím, 15, jo, nebo já nevím, 14. No a tam je to jasný. Prostě když nehrajete koncovky, tak všichni hrajou zahájení, takže tam jsme jako ufundovaní, všechno víme, jo, a tak. A co ty koncovky? Takže jako, a on říká, no, je to jasný, no. Jo, remíza, odmítnout. Teď jsem byl i rád, že konečně jeden můj seřenec odmítnul remízu. A prohrál v remízové pozici, přišel a říká, to ne, já nebudu dělat tohle. Já říkám, ne, to je správně. No a týden na to měl koncovku a nevyhráli. Já říkám, víš, je to proto, protože to byla tvoje první koncovka, kterou si hrál a nemohl si vyhrát, protože jsi neměl s tím zkušenosti. Takže to je nabídka remízy. Být hodný. Ano? Řekněte mi váš názor. Všichni vidíme tady, že než se zavedlo sofický pravidlo na republice jako takový, kde bylo mlčel republiky dospělých, tak tam probíhaly remízy 3-7 tahů. Vy tady se bavíte o tom, že remízy nepodporujete. Já si dlouhý leta sleduju třeba mistra Vokáče, a který pracuje s mládeží, nebo pracoval donedávna na svazu. A za mě teda to není dobrý příklad toho, že dává remízy třeba v 7 tahů. No, já teďka se tady bavím už jako, my tady máme jako, že 10 let mínus, jo, tady. A tady to, co mluvíte, to je, já nevím, 20 let plus. To znamená,
když se hraje nějaký turnaj, je to turnaj, kde ty chlapi vědí, co si můžou dovolit, co ne. A tu míru toho, kde já tu remízu dám nebo nedám, tak už oni vědí. Ale ty děti to nevědí a já chci potom, aby tu míru si poznali na vlastní kůži a sami zjistili, kdy tu remízu můžou dát a kdy ne. A já jim potom řeknu ano, jo nebo ne, ale potom už si to budou stejně rozhodovat sami. To je jedna věc. A druhá věc, tak když dají rychle remízu, tak už se nechtějí učit nic. Jo, za prvé. A my se chceme učit. My chceme hrát líp. A další ještě, v těch turnajích hraje trošičku roli ještě únava těch, jako opravdu tam ty profici prostě třeba hrajou na jednou pětihodinový zápas, jsou úplně z toho na vyšťavení. A teď přijde člověk, se kterým zaprvé já už jako jsem hrál xkrát a vždycky to skončilo remízou. A je to můj neoblíbený soupeř, protože se tady, jako když to bude mečer tady dospělejch, tak už se ty lidi všichni znají. A říká, hele, tak já dám tu remízu, protože on mi jako Franta dá, dáme remízu, já si odpočnu a další partii už budu hrát na krev. Tak to je zase něco jiného. Jo, no, tady o tom, jakože úplně nekompromisně, ty remízy ne v té mládežnické kategorii. Úplně jednoznačně. Tak. No, ale musím přiznat, že spousta mládežníků, třeba okolo 15 let, ty remízy dá. Teďka mám. A podle mě je to, řetě, že je to určitě částečně i ty trenéři, že k tomu nutí je k tomu i ten systém jako takový. Že chtějí v tom turnaji jakoby vyhrát, neodmíst si tu partii kvalitní. Ale to už je něco jiného, i 15 let. I 15 let je pro nás jako už hodně. Já opravdu tady toho je mínus. Já vím, že teďka narážíte ty kluky, co v šestém tahu dali dneska zrovna remízu, ale jenom proto, že chtěli postoupit na mistrovství republiky. To bylo to polofinále. Dejme tomu, je to turnajová jakoby strategie, proč ne? Já bych se spíš vyjadřoval k těm remízám jednotlivě, takhle je to jasný. Tak, no, jo, propočet, horizont propočtu. Tam si myslím, že trenér musí zvyšovat horizont propočtu a tak dále. Teď o něm asi mluvit nechci, ale určitě soupeř není hlupák. Co to jako je? Je na nás jako na všech a to trenér, ten správný návyk je, že musíte zjistit, že ten soupeř vám zahraje jako dobrý tah. To je tady pořád, to je mezi malejma, je to, že prostě, hele, je dobrý tah, jo, a když mě zahraje tenhle blbej, tak já vyhraju. A on mi ale zahraje dobrý. Jo, a právě je potřeba zjišťovat, že soupeř opravdu není hlupák a říká, pozor, hele, Pepík taky už někdy šachy viděl, takže pozor na to. A co jsem teďka poslední dobou, už dlouho vídám, že u nás v České republice děcka, a to již i větší, funguje na to, buď to vidí, nebo to nevidí. Jakože vidím motiv, tak ho dám, nebo nevidím motiv, tak ho nedám. Ale teďka já tady mám návod na to, když ho to nevidím, jakým způsobem to jakoby na to přijdu. Tak, Kuba mě odešel, protože bych ho na to jako vyzkoušel, protože to je první věc, kterou je, co by nás mělo napadnout jako první. V jakýkoliv pozici by se nás měl napadnout aktivní tah. Tohleto je jasný. Aktivní tahy jsou tři, šachy, braní a napadení. Na první tři, jestli budete pracovat s maličkejma, nebo pracujete s maličkejma, tak se dívejte i na nesmyslný šachy, nesmyslný braní, nesmyslný napadení, protože oni nepoznají ten rozdíl, kdy to jako je dobrý nebo ne. A ono velmi často se stane, že je. Jako, že střelec bere F7, by někoho nenapadlo, je, co to je, ztratím střelce. A najednou, já to seberu, a ono tam něco zrovna je. Takže tohle by mělo být a najednou už to uvidí. Ale je to návod, jakým způsobem pracovat s tím, že jo, pak už to uvidí, jo. No, a ještě důležitý dovětek k tomu, kdy končíme s propočtem, když už v partii není žádný aktivní tah. A tohle teda, to teda může potvrdit, jako Honza asi, že tohle to platí, tohle pravidlo platí od maličkých až po velmistry, pořád. Šachy, braní, napadení a kdy končím s propočtem. A ještě vám ještě řeknu, když nevím, co hrát, já se zeptám jenom ruce nahoru, když vám děti, který u koho vám dítě řeklo, že nevědělo, co hrát?
Tak, a jak byste to řešili? No teď já ti to někdy vzdáj. Ne. No, je to třeba v rovné pozici. Je to třeba v rovné pozici a já nevím, co jsem měl hrát. Jo? Tak já jsem tady tohle, na tuhle tu otázku, jsem dlouho jako odpovídal, vylepšuj si figurky. Ale to je chyba. Jsem zjistil, že člověk musí být konkrétní. Jo, já tady mám napsáno vylepšovat figurky, nebo... A já jsem prostě přišel s tím a... Tehdy se mě zeptala Terka Šulcová, teď zrovna vyhrála mistrovství v Rapidu, myslím, že to byly 14ky a myslím, vyhrála mistrovství Čech teďka, co bylo v Příchovicích mezi holčičkama. Tady se mě zeptala tady na tuhle otázku, když nevím, co hrát, tak já jsem na to jako nebyl připravený a teď jsem jenom, takhle mě to cvaklo a já, to bylo poprvé, když jsem se tady na to přišel. Říkám, hele, byla to partie, pozice a já říkám, najdi svoji nejhorší figurku. A ona se podívala, tadle. No, a tu figurku vylepší. A ona, jo, teď se podívala a vylepšila. A to byl nejlepší tah pozici. A ona, a co mám dělat potom? Jo, říkám, dobře, tak najdi svoji druhou nejhorší figurku. A ona, tadle. A teď ji vylepší. Jo, tak to vylepšila. Teď se zeptala ještě jednou, jak to byla třetí, a teď... A najednou zjistila, no, ale už mám všechny figurky dobře. Co mám dělat dál? Říkám, dobře, ne zaútoč, to ne, to by bylo moc jako nekonkrétně. Říkám, najdi soupeřova krále. Tady. Za druhá věc, zaútoč na něj. Říkám, jo, dobrý. A ona mě řekla větu, no tak hele, tak já už vlastně, už vím všechno. Jo, takže od teďka už vím, co jako... Budu hrát. Normálně to funguje. Ale jaký je rozdíl mezi tím, že když řekne vylepšovat figurky, to je v každé literatuře, to vám napíše, že improve your, vylepšujte svoje figurky. Ale konkrétnost u těch malých dětí, jako u těch holčiček obzvlášť, tak funguje to. Jako, jo, protože vylepšit figurky, jako co to je, jako, jo, to dělám pořád, ne, vylepšuju figurky nebo něco, ale když fakt nevím, tak si najdu, jako krok za krokem, prostě, tahle figurka a vylepší mi, tahle druhá vylepší mi, jo, a... No. Co jste myslel tím zvlášť u holčiček? To je konkrétní dotaz. Ono se to natáčí, já bych to klidně mohl říct později, ale... Já jsem trénoval opravdu a trénuju několik holčiček a i třeba mistryně jako republiky a tak a je to opravdu zvláštní práce, nebo ne, zvláštní je to náročná práce, ale mě baví. A u holčiček je to trošičku, to funguje jinak. U holek? Ne, tam já to teď, aby to nevyznělo špatně. Já už jsem to tady včera jako taky ukazoval. Já vám řeknu, tam totiž je trošičku, oni holky hrajou hodně na emoce. Tam jako ta logika jako někdy hraje, ano, a někdy ne, ale ty emoce tam jsou. Já teda pro pobavení, teda jestli chcete, já vám přesně ukážu příklad, jak holky uvažujou. Jo? A je to šachové věc, pro tohleto jsem si ten... Je to o šachách, jo, ještě pořád. Ano, je to o šachách. Je to o šachách, ale je to fakt jako srandovní, legrační. Takže holčička, které bylo 8, zahrála E4, E5 a jezdec F3, jezdec C6. A holčička, fik, střelec D3. Jo? Jestli teda už to jsou tady mezi vámi šachisté, což jsou, takže sami víte, že tenhle ten jako tah jako není dobrý, takže jsem přišel, holčičko, hele, proč jsi zahrála tenhle tah? Mě jako zajímalo, protože tady, když zahraješ střelcem sem, tak to je aktivní, jakože napadá. Tady tenhle, když je sem, tady napadá tamhle to nejslabší políčko v táboře černýho. A když zahrajeme střelcem sem, tak to je tah obranej u krále. A proč? A tenhle ten tah je blbej. Protože tady jako tomu vadí tomu pěšáčkovi, jo? Protože tenhle střelec chce taky jako výjít ven. A já říkám, buďte hodný na figurky. Figurky jsou potom hodný na vás. Tak. A ona holčička, jo, OK, jo, tak s tím jako odešla a ona se vrátila. Pozor, ona se vrátila další kolo. Já vám ukážu, jak šla další partie. A teď na tom přesně pochopíte,
Jo, proč to zahrála, jsem říkal? Že proč to zahrála? Protože se mi ten tah líbil. Říkám, jo, tak jsem mi to vysvětlil a ona to, jo, to je jako rozumná věc, co jsem jako říkal. No a přišla další partie, jo. Takže E4, E5, jezdec F3, jezdec C6 a teď jsem ani nedutal, co přijde. Jo. A přišlo střelec B5. Jako, ježišmarja, paráda, jo. A přišlo najednou, to je Španělka, přišlo A6 a ona fik a šla najednou se. Jo. A teďka, teď já na to koukal a říkám, to snad není možný, jo. No a teďka, ale jako, proč tam jako zahrála, jo. A teď to je úplně přesně, proč to dívčí jako, jo. Ona říká, no, tenhle ten tak se totiž líbí vám a tenhle ten se líbí mně. Jo, ale... Jako doma. No, a já na to jako nemám argument už tím pádem. A vlastně diskuze skončila. Jo, s chlapem bych to nějak jako dostal, nějak jako, že třeba váhou své osobnosti, říkám, to teda jako nehraj, ale na holčičku takhle člověk být nemůže. Stačilo takhle, tenhle příklad? Ne, ale... Těch příkladů mám víc, ale ne, je to, já to říkám. Já si bojuji jako v našem městě, takže... Aha. Ne, je to úsměvná věc, samozřejmě holčičky mám rád, rád je trénuju. A myslím, že hraju šachy velmi dobře. Tak. A teď jsme byli kde? Tady. No jo, a další věc, proč k správným návykům se vrátíme. Další věc, co myslím, že dělá velký problém, vůbec i trenérům trošičku jako i silnějším, je, co byste měli dělat, když mám materiál navíc. Honzo, ještě nemluv, já si tě vyvolám, neboj, za chvilku. Co byste měli dělat, když máte materiál navíc, třeba figurku? Ne, tady šachista, ne. Nemluvit. Co, prosím? Vyměnit všechno? Tak, kdo si myslí, že teda vyměnit všechno a jít do koncovky, ať zvedne ruku? Ne, nebojte se. No? Tak, ne. Ne. Ne, já to teďka budu říkat schválně, jakože to je špatný. Ne. Totiž, když máme materiál navíc, tak když útočíme, a já vám tady je ten příklad tady na to, já vám ho ukážu. Když útočíme, tak bychom měli pokračovat v útoku, když můžeme samozřejmě, protože máme tu figuru navíc a v tom útoku se nám bude hodit. To je první věc. Druhá věc, když nemůžeme útočit, tak bychom měli co? By jsme měli vylepšovat figurky podle toho, najít nejhorší figurku, vylepšovat, hrát normálně dál. A až třetí věc je, když nejde ani první, ani druhý, tak teprve až pak měním figurky, protože už jako nemůžu útočit, nemůžu vylepšovat, tak už je měním a jdu do toho. Vy jste se chtěl hlásit? Ne. Takže ta třetí možnost, prosím vás, takže vyměňování těch všech figurek je až na třetím místě. Není to první věc, ani jsem tě nevyvolal. Řekl bys to dobře? Jo, neřekl. Tak to jsem rád. A já vám ukážu, to je z druhého kola. Já nechci, aby to vyznělo blbě kvůli jednomu, jestli někdo prohrál nebo ne, ale ten příklad mě přišel strašně fajn. Jo. Tak. A takováhle byla pozice v druhém kole. A teďka je... Já nevím, asi šachově, jak jste na tom, to nevím, protože některé z vás vidím poprvé, tak jenom řeknu, že bílej stojí jakoby úplně parádně, protože má jednu věžičku proti jedné figurce, ale já teďka tady můžu vzít koníka, nebo já teďka vám ukážu, co udělal ten soupeř, co udělal bílej. Bílej zahrál jezdec bere E7, schválně proto, že dámou, tak a teď, tady, au, vypadl jsem. Je to v pořádku, tak. No, asi jde do kapsy. Je to, slyšíme se? Tak. Udělal to proto, že
tahle baterie na H7 je hrozí matem a určitě se stane výměna dam. Protože on věděl, hele, mám něco navíc, mám kvalitu navíc, tak já to vyměním. Opravdu přišla výměna, jo, a teďka ten bílej měl jakoby věšku navíc. Tak, ale podívejte se, byl to 22. tah a hráli jich 49, než to jako bylo. Tak, a já se jenom podívám, že to je ten správný návyk, který by ty děti měly dostat. Správně tak je normálně vzít tu figurku, nechat dámy na hřišti a pokračovat dál v tom útoku, protože teďka hrozí odtah tím koněm kdykoliv a mat na H7 stejně. A de facto černý ztrácí toho střelce určitě. Jo? Takže já jsem si tady jenom namátkou jako zahrál, jakože musím pokryt G6, abych nedostal ten mat tam nahoře. A šach a nějak ještě. Takhle jsem to tady skončil. A vtip je v tom, že teďka, když spočítáme figurky, tak já mám tyhle dvě věci navíc. Jo? A pravděpodobně se bude co nejdřív konat mat. Není to úplně tak čistý příklad, ale je to jenom příklad tady z tohohle turnaje. A v čem je problém? V čem je problém? Já jsem zažil několik partií a já jsem dneska hledal, nenašel jsem nějakou opravdu čistou partii, kde soupeř má útočí, sebere třeba kvalitu nebo figuru a najednou místo toho, aby dal za 5 tahů mat, tak mu tam předsvaklo, protože mu řekli, hele, když máš víc, vyměním figurky. A začal měnit figurky a najednou zjistil, že tu koncovku nakonec nevyhraje. To se stává běžně. I jako silnějším hráčům. Pardon. Právě hodně lidí říká, jo, jasné, jako koncovka. No, ale tam to nedokáže vyhrát. Takže to je další návyk, který si myslím, že to jsem tady dneska chtěl říct, aby se taky věděli, že to ty výměny, a to jsou i jako daleko silní hráči, kteří to dělají špatně. Jo? Pardon. Tak, to byl příklad tady z tohohle turnaje. A jdeme dál. Tak, a já jsem dneska mluvil o emoci jako nositelem paměti a jak pracovat s emocí dítěte, to jsem teda už dneska říkal, že jakmile má dítě emoci, tak si v tom rauši jakoby nejvíc zapamatuje. Nás zaskočilo. Tak já se napiju, omlouvám se. Jestli najdu teda... Moment, tamhle. Děkuju moc. Tak snad to bude lepší. Takže tu emoci jsme probrali s tím, že tu emoci je potřeba být s ním kamarád a nějakým způsobem ji umět s ní pracovat. Tak. A teď jsem chtěl tady mluvit o Elu. Já totiž jeden tatínek mě nedávno říkal, no jo, ale já neumím šachy, takže jak poznám, jako jestli to moje dítě hraje dobře nebo špatně, jo, jedině podle Ela a podle toho, jak se u toho tváří a jenom spočítám figurky, jo. Není to vůbec jednoduchá věc, proto jsem o tom tady jako chtěl mluvit. A Elo je jenom číslo. Prosím vás, nedívejte se na Elo. Dětem to snad dokonce ani neukazujte. Jo, já vám řeknu, že spoustu hráčů, který se na to takhle Elo nedívalo, pak zjistili, že mají přes 2000. Říkali, jo, mě vyšlo takhle? Aha, tak jo. A nebo mi řekl, hele, já mám o 5 Elo bodů víc než tady, jo, Karel, Pepík. Já říkám, no tak a hraješ, myslíš, že hraješ víc než on? No, to asi ne. Jo, prosím vás, Elo neberte jako číslo. A jestli dneska ještě budu se bavit o scoutingu a tak, o tomhle projektu, tak Elo tam vlastně nehraje ve výběru těch lidí vůbec, ale vůbec žádnou roli. Možná malou poradní, jakože OK. Ale co to je Elo? Jo? Já třeba jsem viděl hráče, který vlastně si vybíral to nejenom proto, aby hrál se silnýma hráčima, jenom aby tam to Elo získal, když je zremizuje. Teďka má přes 2000, jo, ale ta jeho hra jako není fajn, protože se pořád se dívá jenom na to Elo. A
Já teďka bych vám chtěl jenom říct, že to prostě není důležitý. Já všem dětem svým říkám, Elo, sledujte, až přes 2000 budete mít možná. No, prosím. Já jsem se dívala na vzorec, jak se vypočítává Elo a opravdu jako... No, ne, tak to je celkem, to je celkem jednoduchý, to je poměr, poměr. Soupeř a vy a krát koeficient rozvoje. Ne, já dělám se legraci. No, ano, tak něco takového. Tak. Můžu se to jenom otázku, jak to těm dětem v podstatě vštípit, protože to je jediná jakoby poměrná jednotka. Ano, já jsem třeba v klubu, viděl, já jsem přišel tam třeba, já nevím, hrát ligu nebo se jenom podívat na to tam k ním. A oni tam měli nástěnku a tam měli napsáno žebříček našich šachistů. A teď tam měli elo. Říkám, ježkovi oči, hlavně tohle ne. Jo, protože ty děcka prostě a nejenom, jo, já jsem lepší, protože mám opět elo, budu lepší. On to nedělá to jako dobře. A nějakým způsobem, ano, říká to něco, třeba dneska Vašík Fíněk, že ho vyhrala, podle mě Live Elo má přes 2200. Jo, a to ten klučina by mohl hrát v tomhletom dneska, tady v tomhletom turnaji, protože je stejně starý. Jo, elo ani, podle mě ani on se nedívá na to, jestli má to elo nebo nemá. Jo. Takže spíš se stará o tu svoji hru. To si myslím, že je daleko lepší. Jo? Jinak, tak. A teďka další věc, kterou jako ty, jako hodně rodičů, a proto jsem i tady, tak řeší zahájení. Říkám, no, tady je zahájení, tohle, a tohle známe, tohle neznáme. Jo? A já už mám několik let, jako já vás naučím všechny zahájení do 30 vteřin. No, že to je přednáška, tak do minuty. Naučím vás do minuty celé všechny zahájení. Tak, kdo neumí ani kousek zahájení, tak toho to naučím. Umí jenom tahat figurkama. Přihlašte se, jestli chcete umět zahájení. Výborně. Támhle taky vy jste mluvila, vy jste ještě nemluvil. Tak, hrajete šachy? Málo. Rekreačně. Tak. Jo? No, jako řidič, jako hrající řidič. To je taky hezký, ale třeba v Lípě měli hrajícího hospodského. Oni normálně hráli v hrací místo, měli v hospodě. A oni říkají, hele, vždycky nás bylo 7, tak ho tam dopsali hospodského, dopsali na soupisku a Františku, pojď, hraješ. A on, tak jo. No. Dětské družstvo, co to je? Jo, to. Protože se jezdí po okrese, tak někdo s nima jezdit musí. Ne, to je jasný, to je bohulibá činnost. To je přesně ono. Takže já tady si otevřu tu, tady ten, jak jsem tady ukázal o těch očičkách. Takže, já vám teďka tady ukážu. Ještě potom budu se bavit o tom, jak se bazíruje na tom, jestli je to dobrý nebo není dobrý znát zahájení, co. Já vám teďka teda to vysvětlím a pak vám jako řeknu, jak se to používá, co máte dělat. To znamená, jestli zahrajete D4 nebo E4, je celkem jedno. Takže hrajete radši D4 nebo E4? E4, výborně. Takže když zahrajete E4, můžete stopovat jako čas, když zahrajete E4, tak a soupeř vám dovolí D4, tak ho zahrajete. Když ne, tak si to buď nějak pokryjete, nebo seberete a pak zahrajete, tak já tomu říkám raz, dva, tři. Koník, raz, střelec, dva a rošáda, tři. Už jste to stopli, kolik to je? Tak, dobře, takže já se vás teda zeptám, jo? Takže zahraju E4 a někdo zahraje E6, jo? Co byste zahrál? To je Francie. Tak co byste zahrál? D4 vám to dovolil, jo? Takže zahraju D5 a napadla se vám tady pěšáčka, takže co teď? Buď E5, anebo úplně pro ty malý mrňousy, jo, zatím. Seberu, jo, je to jednoduchý, jo, tak a teď co? Koník, střelec, rošáda. Nenapovídejte. Prosím? Raz, já nevím, něco zahraju taky, dva, něco taky zahraju, třeba sem, to už je jedno, tři. Tak je vidět, že jste dával pozor a tady kolegyně taky dávala pozor. Tak to máme Francii, jo? Teďka. Takže třeba, co nemáte rád za zahájení, když vám černý zahraje? Co jako vyloženě nemáte rád? Třeba
jako Sicilka, jo? No dobře, no tak Sicilka je C5, no takže zahrajeme rovnou, ne? Co, co pak? Ne, celé zde tři. To byla rána pod pás, tohle, to byla rána pod pás. Takže? Raz? No správně, tam, tak vy jste vyloženě dával pozor a vy jste se to normálně naučili, jak je to možný. Raz, já třeba zahraju takhle. Dva. Jo, já nevím, něco plácnou a tři. Tak, a dá se to? Já to fakticky takhle skoro vždycky hraju, protože nic jiného neumím. No vidíte to. Tak, v čem je vtip? Vtip je v tom, že velmi často přijde malý prcek a říká, já chci hrát, ale nic neumím. Jo? Tak já mu řeknu, udělám mu raz, dva, tři. A to by vám tady ještě malí, ještě tady nejsou, tak by vám potvrdili, že to je pravdu pravda. Tak jim řeknu tohle a oni, no, tak už vím, zahájení já znám. Jo, teď přijde k nějakému, ty neznáš zahájení. Jo, a takhle, no ale. Vemte si, že kdybych zahrál do 4 Ckrát, jezdeckrát a ještě něco, tak to se E2 s malou rošádou hrával Karpov. Jo, nebo v Karokanu, když se hraje JF3 s E2, malá rošáda, tak to teďka hrajou na nejvyšší úrovni, skoro furt, tu přetahovanou a tak dále. V Pircovi, to znamená s domečkem na G6, zase když zahrajete tohle, tak to je pro černýho strašně, strašně nepříjemná věc, ale je tam spoustu plusů. První je, že to dítě se naučí základní věci, jakože vývin a král do bezpečí a rošáda. To znamená, velmi často neudělá chybu hned ze začátku. A nejhorší je vlastně to, když dostane na budku to dítě hned a nezahraje si vůbec. Když udělá tohleto, tak do 10 tahů neprohraje rozhodně. To by mu jako muselo být špatný. Ale vydrží dlouho. Vydrží dlouho. Tak, to je jedna věc. Ty návyky, že figurky do prostředka, tak ty jsou jasný. No, samozřejmě to je jenom pro ty úplně ty začátečníky. Samozřejmě dokonce, kdybyste říkali těm maličkým E4, E5, jo, JF3, on zahraje JC6, tak klidně se E2, já s tím jako nemám problém, jo. Já nevím, něco plácnu a rošáda. Je to úplně v pohodě, jo, nemusím znát zahájení, jo. No, samozřejmě má to nějaký jako mouchy. První věc je, že já je samozřejmě něco chci naučit, ale nemůžu obsáhnout všechno to zahájení, které jako je. To znamená, já mu řeknu, hele, naučíme se po E4, E5, že budeš hrát, já nevím, Španělku, Italku nebo Skotskou s tím D4 a zbytek budeš hrát raz, dva, tři. A to dítě je spokojený a jde na zápas a teď se těší, protože bude hrát buď Skotskou nebo raz, dva, tři. Druhou hodinu, jo, mu řeknu, jak třeba na Sicilku, jo, něco, já nevím, něco málo, třeba draka, jak na draka, něco. A to dítě najednou říká, jo, jasný, já teda zase budu hrát jako Skotskou budu hrát po E4, E5, na Sicilku budu hrát, já nevím, něco s F3 a ten anglický útok, no a opačně budu hrát, nebo když zahraje člověk něco blbýho, tak zahraju raz, dva, tři. A je to. A já je postupně, nemůžu to naučit hned, a postupně je ty zahájení jakoby ukazuju, ale prostě kdykoliv se k tomu můžou vrátit. Tak, zase se napiju, mlouvám se. Já, příklad, asi před 10 lety, klučina jeden, my jsme měli soupisku, jelo nás 7 do Vysokého Mýta, druhá liga. A protože jsme nechtěli platit pokutu, tak jsme tam vzali malýho Šmudlu, který uměl hrát šachy tak jakože chvilku. A co čer nechtěl, má na poslední šachovnici bílý. Jmenoval se Filip Liduch, tehdy, teďka má tak 2100. Tehdy měl nějaký nasazovací elo. Poprvé hrál vůbec snad. No tak jsme ho vzali a starali jsme se o něj. A on říká, co budu hrát, tak jsem mu ukázal raz, dva, tři. To bylo snad poprvé, když jsem to jako ukazoval. No a proti němu stál hráč 1900 a teďka viděl malýho Špunta. To se může vám stát taky, jestli budete hrát ty pětičlenné družstva, jak říkáte, že jste řidičem a hráčem dohromady v jedné osobě.
Tak velmi, velmi často se vám stane, že nějaký malý špunt vám hraje proti dospělákovi. Teď se vcíte do toho dospěláka, který tam sedí a říká, co ten malý hajzlík asi umí. Co ten jako malý hajzlík umí. Já to je Sicilku, to je, to musí určitě znát. To E5, no to nemůžu, na malýho E5 nemůžu hrát, když dá E4. Já mu nějak odbočím, ne? A teď Alechinka, jo, Karokán, jo. Taky ten dotyčnej hraje něco jako poprvé třeba v životě, říká, jo ne, tam ho prostě jako dám. Takže zahraje Alechinku, což je jezdec F6, což se tehdy stalo, jezdec F6, klučina zahrál, myslím, že tak a přišlo raz, já nevím, tady to vyměnil, to bylo jedno, dva, jo, a potom tři. No, a ten borec říká, do prčic, on neudělal žádnou chybu, jako co to je, jo. No a for byl v tom, že asi po půl hodině hry druhé ligy ten klučina, ten malej, stal nejlíp z nás všech, co jsme tam byli, jako. Jo, nakonec teda prohrál, protože přišel nějaký, jako nějaká kombinace, to přehlídl, jo, byl přece jenom slabší, ale užil si to. A ten klučina nedostal úplně na budku hned a vydržel chvilku a užil si tu hru jako takovou. Takže, no a já vám řeknu, protože jsem si to jako nevymyslel, že to dělám jenom pro děti, tak já jsem tady ukázal, chci vám ukázat jednu partii, kterou, co se mi stalo, já to ještě řeknu, ještě než to zapnu. Já jsem hrál na třetí šachovnici v extralize, asi jenom kolik to je let, nevím, na zpátek, já tu partii teda otevřu. A tady text s Davidem Kaňovským, to je ten, to je, tak, teď se podívejte, co to bylo. No, já jsem byl připravený na nějaký dva Poláky, který jako měli proti mě hrát. A to je 2014, tak to už je 5 let, to už teda letí. No a teďka si sednu, já jsem ještě stavěl onliney, tady ajťák určitě bude vědět, že to není úplně jednoduchý. Stavěl jsem onliney, teď jsem byl splavený. Teďka sednu a proti mě nějaký úplně ne Polák, ale David Kaňovský, říkám, do háje. A teďka on, ten můj soupeř věděl už asi měsíc dopředu, že bude hrát se mnou, protože ty soupisky byly jasný. Tak teď tam sedím najednou, můžete zahájit hru. Takhle mě zasmáčkli hodiny a říkám, do háje. A teď nevím vůbec nic, jako. Teďka on je na mě připravený, co budu dělat. Takže teďka, jako teď jsem se podíval do hvězd, říkám, do háje, co budu dělat. A teď jsem si vzpomněl na to, co říkám dětem. Říkám, jo, hele, já dám raz, dva, tři, ne. Tak jsem zahrál tady tohle, že D4, já to teda, jakože D4. D4, jo, takhle jsem to dal. Koník, E3, E2, malá rošáda. A tvářil jsem se spokojeně. No, co čert nechtěl, tak se mi tam povedl jeden z mých nejlepších taktických úderů, který jsem ve své kariéře zahrál. A tahle partie byla v magazínu V šachu. Michal Konopka ji tam komentoval, takže jako jenom že to jako funguje. Jo, jsem vám chtěl říct, že to není něco, co by mělo být špatně. Jo, takže to jen tak, že i čas od času to zahraju taky a doporučuju to. A teď se vrátíme k tomu, že všichni jako ty rodiče i ty trenéři říkají, no jo, ale ten můj soupeř, ten toho strašně moc zná, jo. A co je, jako budeme zahrát? A teďka přemýšlej o tom, jak ošidit to druhýho soupeře, hlavně nějaký špek nebo něco zahrát. Támhle to. Podle mě je to úplně jako z cesty. Jo, to nemá cenu. Ano, vidím tady, že tady prostě jeden nebo dva lidi tady hrají s tím, že mají tu teoretickou vědomost větší než ostatní a ono se to potom třeba láme. Láme po té hře, vyhrává stejně ten, kdo umí ty šachy hrát líp. A já vám řeknu, že když někdo zahraje tohleto z mých svěřenců, já je učím hrát šachy. Učím je být hodnej na figurky, učím je jako ty motivy, jak se k tomu dostat, aktivní tahy a tak, takže jim tohleto nemůže vadit. Jo? A jako vesměs je mi taky ještě jedno, jestli zahrajou D4 nebo E4. Je mi to jedno. Ať to zahrajou. Jo, takže teďka já se snažím, jako kam přijdu, tak se snažím. Říkám, prosím vás, jako ano, můžete zahájení se naučit, ale už musíte být na nějaký jako úrovni, už jako daleko větší, než je tady úroveň osmiček, to rozhodně. Jo, anebo já tady vede klučina ty osmičky, který hraje v prvním tahu D4 a ty ostatní na to nejsou moc zvyklí. Jo, já teď ještě nevím, do jaký míry to je prostě tím, že hraje dobře, anebo jenom ti ostatní, jak to hrajou jako proti tomu D4 blbě. Jo, nevím ještě, třeba hraje výborně, těším se na další partie jeho a černýma hraje Karokan.
to, jakože E4, C6. To ty děti taky nevědějí. Ale to, že jestli někdo takhle skončí dobře, tak to mě jako ani tak celkem se mě jako, já se dívám na to, jak hrajou. A ne, kolik mají bodů, anebo tak, ale jestli hrajou dobře, to znamená, jestli dělají správné rozhodnutí za šachovnicí. A jestli, to nedělají zbrkle a tak dále, to tak je, ale když někdo sedí, jako, samozřejmě to je plus, to je další věc, která tady zrovna funguje. Ale není to jenom o výsledcích a není to jenom o zahájení, to jsem chtěl jenom takhle říct. Takže raz, dva, tři a funguje to, přátelé, a nemám to z žádný... U té zbrklosti, když jste, tak já samozřejmě tady sledujeme všichni, že oni zatáhnou a utíkají pryč, jo. Že málo, já nevím, jestli se na ně apeluje, aby si to vyseděli, jakoby. Ne, to je pořád. Já jsem zažil dítě, kterému se od 8, od 7 let říkalo hraj pomalu, a když mu bylo 15, tak zase hraj pomalu. Jen to nepochopil. A prostě každý to má individuální. Někdo ano, třeba když jsem tady byl s Karlem Broškou, asi to je 3 roky nebo 4. Teď to hraju 20. Ne, 2. No to je jedno, už je to dlouho. A ten Klučina, ten teďka hraje výborně. Má kolem 1900 a on jedinej na ty židli vydržel sedět třeba 3 hodiny. Pořád a soustředil se na to. Neuvěřitelnou věc. Po obědě a zas tam seděl 3 hodiny a byl vždycky poslední, dohrával. A udělal 9 z 9. Jo, ale jako ten to měl, jakože ten seděl a vyseděl si to a bylo mu to k cti. Tak, ještě zkracování cesty pasti. To jsme dneska jsme tam probírali v tom, že ten výsledek, jakože to není naše první věc, kterou bychom měli jakoby hledat, ale vlastně ten jako ten progres, ten proces, ten celý a ty pastičky v těch zahájeních prostě můžou vám jako pomoct hned, jo, ale není to správná cesta. Já jsem viděl prostě už mraky případů, že třeba to je asi moc šachový, ale prostě naučili celým týmům, naučili prostě jednu pás, teď to všichni zahráli a vyhrávali nějaký ty přebory, jo, a teď, když se člověk podívá zpětně, jestli po 6-8 letech hrajou ještě šachy, tak nehrajou prostě, jo, a není to cesta, prosím vás, a jenom prostě ty figurky ven, ať se tím baví. Je zahájení důležité? Ano, ne. Samozřejmě, že důležité je vědět, zahájení to je co? Jenom jakože dostat figurky do hry. To je zahájení. A ne nějaká znalost nějakých jako E4, nějakých italek z jezdec G5, to ne. Co to znamená příprava na partii? Tady všichni říkají, hele, běž za trenérem, on tě připraví na partii. Co si pod tím představíte? Jako příprava? Co tam může tak ten trenér vymyslet, že jako to připraví a jako dobře dopadne? Tak, klidně. Ruce nahoru. Tak je tam rozbor aspoň toho, co hraje ten soupeř, že jo, se podívá na 2-3 partie, co hraje, jo, na začátku. Ještě někdo nějaký návrh? Nějaký návrh ještě? Co ten trenér tam? No, v takových těch nejhorších snech rodiče je, že on určitě ten soupeř zná nějakou věc na našeho, jo, a tam mu to ukáže a ten prohraje hned a přijde a bude bulet, jo, a co s tím, to je jako největší, jako... Nejhorší je, co se rodiči může stát. Já si myslím, že příprava na partii spočívá v tom, že ano, nějaký trenér se podívá na ty partie toho druhého a zjistí, jakým způsobem hraje a co by mohlo jako tomu soupeři nevyhovovat. Jo? Třeba když rádo to dítě hraje s dámou nebo bez dámy, tak říct, hele, tak když můžeš náhodou vyměnit dámu, taky vyměň. Nechoď do toho cíleně, to ne prostě, ale když můžeš vyměnit, proč ne? Potom ty koncovky technický počítání mu dělá problém a tak dále. A to dítě je dobře. No a další věc je, když já se teda dívám na to, jaký fakt ty pastičky ten soupeř hraje, tak většinou prostě se na to podívám a E4, D4, to je jedno cokoliv, ale zahrajeme takhle nějak jednoduše figurky ven a mineme všechno. Jo? Těch příkladů jako mám mraky, ale to v šachově byste se asi nudili. A jde jenom o to, že to nejsou ty varianty, ale jenom aby věděli třeba,
že kam patří figurky, to je důležitý, kam patří figurky. To znamená, je nějaké zahájení, který se hraje Sicilka, a teď říká, hele, tak kam patří tenhle koník? Na F6, na D7, na C6, a teďka, jo, a teď mu říct, hele, patří ty figurky tady, plus, minus. A ještě jedna věc, která právě, to se stává taky často, že trenér to jakoby přežene s těma informacema a řekne jich jako moc tomu dítěti. A stává se, že to dítě to potom prostě ty varianty nějak ten rozdíl nepozná v těch niancích a teď to splete. Jo? A velmi často už já volím jako cestu, jakože jenom, hele, to nejmenší informací, jakože těch míň informací, se snažím se pracovat s dítětem doma, aby na zpracování těch variant nebo těch zahájení měli víc času a doma si to vyzkoušet a mohli to tady předvíst. Jo, takže, ano. Má vůbec smysl u takhle malých dětí, jako třeba 8-9 let, které jsou nějakou přípravu dělat, protože jako, že to je jako zbytečný v podstatě. Já bych to je jako teďka... No. Já bych to řekl asi jinak. Já se snažím, aby když ty děti jdou k té party jako v nějakým jako rozpoložením s tom sebevědomí nebo něčem prostě jdou třeba takhle, tak já se snažím, aby to bylo minimálně na rovinu. A nebo třeba, aby to náhodou to naše dítě mohlo jako, hele, já jsem si jistý v tomhle, tak jdu do toho a teď prostě to dítě tam jde. Ale pro mě osobně, když zjistím, že prostě to moje dítě si nevěří, nebo se něčeho bojí, tak já se snažím to prostě nějakým způsobem, aby to bylo, aby si zahráli šachy. Takže tady z tohohle toho pohledu ano. A myslím si, že velmi, velmi často to dítě, když něco slyší, nějakou informaci, a řekne, jo, jasný. Jo, to vám ještě řeknu, jo. Ještě malej Ondra Hejda, když byl ještě maličkej, tak přišel ke mně a hele, já už vím, co budu hrát na soupeře, jo. Přišel takhle ke mně a pošeptal, 1, 2, 3. Říkám, to je dobře, 1, 2, 3. A on, jo. A přišel a byl tak jako spokojený. Přišel k té partii tak, soupeř byl trošičku silnější a on ho porazil. Ale jenom proto, že měl z toho radost. A to je ta psychologie, jakože jak to dítě nějakým způsobem jako namotivovat, aby to bavilo a tak. A je to taky o tom ten proces, jako a ta příprava ještě taky funguje v tom, že myslím si, že je to jako dobrý trénink na dny příští. A tam si taky člověk jako si může chystat půdu pro to a říct, hele, tady změníme tu variantu, budeme se naučíme něco jiného. A když mě nějaký dítě řekne, ne, mně se líbí tohle, já to chci hrát, a potom prostě, když to už tom prohraje jednou, dvakrát a já to řeknu jednou na přípravě, podruhé na přípravě, tak to dítě potom řekne, hele, mám jako, je to pravda, no, budeme hrát něco jiného. Jo, takže v tomhle tom případě to funguje, ale je to ta dlouhodobější práce. Taková ta příprava jenom jakože trenéra, který tam přijde jakoby jenom na turnaj, tak si myslím, že je důležité spíš u těch starších asi. Tam asi jo. Jo? Navíc ty partie jako nejsou skoro nikde k mání. Jo? Jo? Takže jenom mám řeknu příklad zase. Bylo mistrovství světa v Gruzii a teďka můj svěřenec hrál s Američanem, 8letým. A já říkám, doháje, teď nemají žádnou partii. A zrovna teda jsem volal přes Skype tomu slovenskému trenérovi, Peťo Paleček, ten bohužel už není mezi námi, tak on říká, hele, oni to nikde nepíšou, ty Američani nemají žádný partie, ale já jsem tady viděl ten člověk, ten trenér, tady byl s něma loni, tak já ti pošlu loňský partie Američanů všech. Tak mě poslal ty Američané, já jsem se podíval a tak jsem jako, Kájo, budeš hrát tohle. On to hrál a my jsme se trefili do nějakého 10. tahu. Jo, protože ten každý trenér má nějaký rukopis. Jo, takže tohle tam taky jako je to jako fajn, no a jako jestli to má cenu, no, jestli to má cenu. Já myslím, že vždycky jako když se to dítě jako o šachu baví, jo, tak je to dobře. Já třeba teďka porovnám, jaký je rozdíl mezi turnajem doma a turnajem venku.
Když se třeba hraje, my máme třeba turnaj v Budějovicích, teďka se kryl s Klatovama. Tak já jsem byl pro, aby všechny děcka, co se mnou jeli, jeli ne do Budějovic, co by bylo doma, ale do Klatov. Právě kvůli jedné věci. Že mi tam jako bude to trošku dražší, OK, pro rodiče, ale my celé těch, já nevím, 8 dní, nebo kolik to bylo, nebo 7, my se budeme všichni, budeme mít takhle jako a budeme jenom šachy. Samozřejmě budeme, si zahrajeme fotbal s dětskama, ten právě ten scouting je právě o tom, že jsme právě v těch Klatovech takhle byli, že ta parta, ale všechny ty děcka celou dobu se bavili. Hráli fotbal, já nevím, na schovku, hrali jsme pinec, byli jsme někde, ale když byly šachy, tak se vyloženě soustředili na šachy, když byla příprava, podívali se na přípravu a já jsem ty děcka měl jako nastartovaný, pořád mysleli na ty šachy. Když to, kdyby to bylo doma, že prostě z domu přišel a šel na turnaj, tak to dítě si z domu vedeme něco, jakože dobře, nevynesl jsem odpadkový koš, co mě maminka řekla, nebo já nevím co. A už to není úplně plně, jako plně soustředění dítě. A pro mě je to ten turnaj, který je jakože bokem a to dítě tam je úplně na plnej, jo, plnej CRS, tak je podle mě důležitý, no, takže tak. No a jdeme teda dál, co je to remízový zahájení. Já jsem si teď napsal několik témat, který je jako tady bourat mýty, který jako hodně šachistů řekne, co to je remízový zahájení. Prosím vás, já když jsem četl jsem teďka podle mě jedno z nejlepších trenérů na světě po Marku Dvoreckým, který, tak jeho žák Artur Jusupov, v Bratislavě jsem měl tu čest se s ním vyfotit, mám dokonce na Facebooku s ním fotku, jak to mám strašnou radost. Tak já jsem četl, že jaký je nejlepší zahájení pro děti. A když jsem to takhle četl, tak já jsem byl úplně jako šokovaný, co to je za zahájení. Jaké byste řekli, že Artur Jusupov řekl, že nejlepší zahájení pro malé děti? Jo, jestli jste třeba šachově nějak erudovaní, nebo typni si, jsi šachista velký. Honzík, Honzo. Jednoduchý. Název. No, já bych řekl právě třeba tu ruskou. No. Já jsem to tam napsal. Sakra! Prostě ruskou, samozřejmě tu klasickou, že jo. Protože tam je to jednoduchý vývin, všechny ty věci jsou prostě elementární a funguje to tak. Neuvěřitelná věc, ruská. A proč? Jako proč pro mě to přišlo neuvěřitelný? To je E4, E5, jezdec F3, jezdec C6, jezdec F6. Já to zase tady jenom ukážu, aby teda jako o čem jako mluvíme. E4, E5, JF3 a JF6. A ono to platí v šachových kruzích jakože remis. Je pravda, že teď to hraje Caruana, takže pozor, to nebude úplně tak jakože špatný. No a teď říká, ježiš, to je remis, a teď se tam vymění, jo, a teďka má to remizový charakter, jo. A teď tam Artur Jusupov psal takovou věc, že když zahrajeme JF6, tak vlastně nemusíme dítě učit Italku, srdce po C4, nemusíme učit Španělku, nemusíme učit Skotskou, takže my jsme, to je na začátku jakoby dráhy. Tak toho malého šachisty. Takže my jsme vlastně tři věci, které ho nemusíme učit, jsme úplně odkopli. A teďka ho naučíme, tam jsou možná dvě nebo tři varianty v rusky, úplně jednoduše. A ono, jo, to dítě se to podle mě celkem normálně naučí a hrajou. Ale mě tam zaujalo jednu věc. On, když někdo řekne, že je to remízová varianta, tak on napsal, že to dítě nepozná, že je to remízová varianta. To je nějaký úzus, který se tady někde jako říká, že to je remizová varianta. To dítě to nepozná. Ono normálně, i když to je prostě plochý jakoby v uvozovkách, ta pozice se hraje fakt jako těžko na výhru třeba někdy, ale to dítě to neví. Jo? A tady bych mohl navázat, přeskočit na to, že někdy právě trenér říká, ruská to je strašný, já to nevyhraju. Jo, a ano, opravdu ten trenér to nemusí vyhrát, protože na vyšším levelu to je jakoby remizový zahájení. A on prostě řekne, hele, to nehrej. To je blbý, to je remizový zahájení. A to řekne to jim dítěti. A to dítě potom jako ruskou ne. A má v tomu averzi. A nebo trenérovi se nelíbí, že třeba po Sicilce je tam spoustu variant. A on se nechce sám učit a přenáší to na to dítě.
Jo, a to se teďka postupně dostáváme k tomu, jak má vypadat dobrý trenér. Tak, já jsem si tady vypůjčil jsem si od Roberta Cveka z jednoho článku jeho definici dobrýho trenéra, takže já jenom ukážu, jak by měl vypadat dobrý trenér, a já jsem si to vypůjčil od právě Roberta Cveka, který to zrychlím. Samozřejmě tady píše, že je k nezaplacení a musí splňovat určitá kritéria. Za prvé, musí na vás působit pozitivně. To je perfektní. Naopak je to mu špatně. Motivovat vás k šachu. To je taky věc, dobrá. Měl by vás poznat po nešachových i šachových jako stránkách. A mě třeba nedávno, už před pár lety pomohlo, že jsem šel hrát čtyřhru tenis s kamarádem a proti mně hrál táta se synem, hráli tenis jako spolu a já už jsem věděl, jako, že na čem jsem v tom, že prostě jaký ty dva mají vztah a jak se na základě potom, čehož se ten mladý jako rozhoduje. Ale to už to zkrátím. Měl by mít znalosti a vědomosti a měl by mít rád šachy, protože to je jasný. Protože předává těm dětem lásku k šachu. Já myslím, že to je, myslím, to hlavní. A ještě jedna věc, která se moc jako neříká. Nelpí na tom, že musí trénovat jen pouze s ním. A ten dotyčný trenér jako takový, jakože má to svoje ego, drží si toho svého svěřence a já ho budu jako trénovat jenom já. Jo? A protože mělo by to být tak, že trenér podporuje toho vzdělání toho jedince. A když opravdu k němu něco přijde, nějaká možnost, nějaká prostě větší práce s někým třeba jiným, tak prostě ho popostrčit a říká, hele, je to super, běž. To si myslím, že ten trenér mít musí. Tak, a ještě teda budu mluvit jestli o videích potom asi v diskuzi Roberta Cveka a tak dále. A špatný trenér, jo, a ještě řeknu, to je, co by neměl mít špatný trenér. To je ten, který se už nechce sám vzdělávat. Protože spoustu špatných trenérů, nebo špatných dle mého, jo, by si řekne, jo, to je jeden dotaz. Jeden trenér se ptal druhého trenéra a říká, hele, kdo si myslíš, že je nejlepší trenér v České republice? A on povídá, já ne, jako o sobě teda. A myslel to v legraci, ale on to je tak, že já jsem se nad tím zamyslel, že každý si myslí, že trénuje nejlíp. To je trošičku, a tak by to být jako nemělo a všichni by se měli trošku vzdělávat. Jde o to, že teď někdo přijde, trenér a řekne, hele, já tady mám spoustu ruských knížek, které prostě fungovaly před 20-30 lety. Když to napsali ty nejlepší šachisti na světě. Jo. Já jako to už všechno, co bylo napsané, to je tady. Ne? Přece jako nemusí mě nikdo říkat, neuč mi další věci, když tohle to vymysleli Rusáci, Sověti. Jo. Jako je to možný? Ale tehdy nebyli velmistři ve 13 letech, že jo? Teď je to úplně něco jiného. Takže to jsem chtěl také říct, že když by tady byli i trenéři, protože to bylo pro rodiče s trenéry, tak o tom jsem se chtěl s někým bavit. No a potom ještě o rodičovi a trenérovi a tak dále. Nicméně, teďka už budeme končit, takže na záběr já se tedy s vámi loučím a děkuju za pozornost.